No, já si myslím, že má možná ještě silnější než kdy jindy. Ale jako myslím si, že vyžaduje daleko větší, možná svým způsobem daleko větší odvahu. Právě proto, že tady to kolektivní vědomí je tak rozechvělý a hodně je ta společnost rozdělená. A vlastně ty emoce společenské jsou daleko polarizovanější, než byly začátkem toho milénia. Ta společnost byla daleko tolerantnější. Takže prostě to smysl má to možná smysl ještě větší právě v tom trvání na existenci možnosti, jak se nebát a jak komunikovat o něčem, co je nástrojem špinavý politiky, když to takhle řeknu. No. Což je prostě strach a nenávist.